Vím, že nemá chuť hrát ani, jo. Jo, A to já jsem ho minule odchytil někdy, jak byl doma, to víš? jakože úplně jako chápu, jako, ale tak jako... Tak on si podle mě zahrát něco jiného, víš, tak to No myslím. jo, že tak ne, Jo. že to je každýho věc, jakože, jako jo, jako chápu, ale tak jakože, jako, mně to přijde jakože úplně normální, jenom spíš. Jo. Spíš Tak on je to možná, Marta to spíš hrotí někdy, jako zbytečně. Jo, to podle mě jako není důvod to občas tak jako to. Ale jsem ho právě nějaký čas minule potkal, jsem ho odchytil nějak a zase 1-2 hry a jo, tak díky, jak mám splněno a zašel. Jo, No, takže... Jako, ale každý to má nějak prostě, jako já jsem úplně... Jo. Jo, a to jsem ti chtěl říct. Pustil jsem nahrávání, tak pozor, vole, co budeš do komu říkat, vole, prostě... Žádný, vole, prostě to, jak říkám vždycky normálně o Luďovi, že to je prostě čurák, vole, prostě, který, vole, neumí říct. Jo, už teď to nahrává, jo? A o tobě, jo, já jsem to teďka zapl, vole, před chvilkou, vole, ale ty jsi měl takový hezký monolog, já jsem to nechtěl úplně jako přerušovat, vole, tak... ale Martina na ty videa nekouká, tak je to jedno. A navíc si neříkám, schopný, jo, tak... Ne, to abych to řekl i Marťovi, kdyby byl, to je jako to. Akorát je dobře, že Luďa v té Itálii, aspoň to bude kazit, že? Babrák jeden, vole, takže... No jako ty vole, prostě přesně, ať se tam nechají ty vole. Jestli máme šanci vyhrát, tak píčo dneska, že? Kurva makaron, ty vole, jaj. Ale jakože nám moc neřekli jako vlastně co, k čemu bylo tam to je, protože on říkal, že nějak jako vlastně přišli o trochu jako o business, že prostě to, že nějak vyrábějí furt nějaký stejný díly, který už teďka nikdo nechce. Já nevím, čo vole, do ledníček, vole, nebo něco by to vysvětloval, ale už to nepamatuju. Ale tak jako mně to přijde, že jako to, že jako kdyby spíš jako, že firma se rozhodla, vole, že bude vyrábět něco jiného, nebo vole, nějak jako se hodně změní. Nevím. Já jsem totiž nevěděl, co on tam dělá, že tam měl on, víš, jakože jsem moc nepochopil, jakože tam letěl krizový manažer dělat. Tak to jsem spíš nevěděl, víš. Krizový manažer, Babiš je krizový manažer, vole, to je No, vzpomněl jsem si na to, no. Chtěli jste letenky, tak tady máte. Tak jsem si říkal, lidé, kurva, tam podobně. Musí letět, kurva, do Jitošky. Ne takhle jako, ale tak zase, že když si ho tam nechají další týden, tak to znamená, ale vole, že s ním počítají, vole, o čím bylo, vole, Přesně tak, ty zůstaň doma, pošlem tam kolegu, ty počkej tady. Ale spíš já vůbec ani nevím, jakou činnost dělá Luďa, víš? Jako v té práci, takže já jsem si to vůbec nespojil s tím, proč jel, kam jel, proč tam musel. To jsem chtěl říct, víš? Ale já to furt... A Marťu jsem nepotkal. Já to taky furt zapomínám teď tyhle věci, jako... Já si pamatuju manželku, jako po mně teda. Tak hlavně nás ty lidi nezajímá, že? To se tak jako zeptáš, máš se a tak se řekneš jo a zapomeneš to, protože nás Luďa nezajímá, že jo, přímě, jo. Pro nás je to volavka, my ho potřebujeme, aby tam běhal a jo, ale to zase ale je fakt, že to Luďa občas umí dobře, no, že tam jako vždycky právě naběhne. Jo, proto se s ním kamarádíme, že? Přiláká na sebe pozornost, vole, 3 lidí a v podstatě je skoro celý všechny zabije. A já tam potom přijdu, jednou si vystřelím, vole, borci zemřou, vole, a jsem za hvězdu, rozumíš, vole, tak to mě právě jako neví na to. A točím video. Ale a přesně, a pak to dám ještě na svůj, vole, YouTube kanál, vole, kde prostě mi neuvěřitelně rostou sledující, ty vole, hele, já už jsem zjistil, já mám třeba nějaký video, kde mám třeba 8 zhlédnutí, ty vole, víš co to je, ty vole? To se zacyklil prohlížet, ne? To není možné, aby to někdo viděl 8krát, vole. No ne, že 8 zhlédnutí jako celkem. Já už bych ale mohl umřít, ty vole. A když tady nikdo není, vole, já za to nemůžu. Chci ze skaly skočit. Já bych ti rád jako pomohl, vole, ale já nikam jdu, nikam někde nějaká střelba. Nejde, no, to je prostě, vole, to je oser. Podle mě to představí, vole, v další sezóně, jako, vole, zase vychytávku, vole, rozumíš? Prostě, podle mě to dělají schválně, víš, jako, hele. Dobrý. Sorry, zase jsem zabil, je vidět, že teď tady číci nejsou. Ale třeba s Luďou jsem hrál a takhle jak už nešel ten watch. A on to uměl hezky popisovat, vole. Teď jsem tady, vole, prostě, vole, jedu, vole, někam, ty vole, jakože jsem si i docela dělal jako představu, co se tam děje, tak... To jsem ti jenom chtěl říct, vole, tak to, aby si ode mě nečekal, vole. Protože... Čtu, zřízení amerického tankovacího letadla v Iráku nepřežil nikdo z posádky. Tak jich tam moc není těch lidí, že? Asi, jako, ale tak jako, no. Asi ne, no, to ale i tak 6členná.
No, ale jako Iránci teda jako dobře připravený, musím říct. Jako respekt. To teda, no. Kdyby to teda nestalo lidský životy, vole, prostě, tak respekt. Ale jako já si myslím, že jako u Trumpa je to z velké části i o tom, že prostě jsou tam jako jedna z věcí jsou ty Epsteinovy ty materiály prostě, jako ty Epstein files. To si myslím, že to je jako fakt jako jedna z věcí, no, ty třeba odlákat. Taky možné, no. Hele, teďka umřu, tady je ten vole Boss. medailon. Tu mám vole fialový MKčko, ty vole, koupil jsem si mystický double shotguny, ale jdu umřít, abys nečekal. On se mě bojí. Tak vole, tak já nevím, vole, prostě, co už může člověk víc dělat, ty vole. Já fakt jako nevím. Vyhrát, už musíš to ještě jdu na medailon, ty vole, a on odletí, to je ale čurák, ty vole. Nejhorší je, že já si vždycky musím vzpomínat, vole, jak tam dávám tady tyhle ty videa, ty vole, tak já si vždycky musím vzpomínat, jestli jako nemluvím třeba prostě, vole, víš. Třeba, když jsou ty 15 sekundový, tak se koukneš, ale na 2hodinový, vole, se úplně koukat nebudeš, vole, tak vždycky musím vzpomínat, vole, že tam se vybírá vhodné pro děti, nevhodné pro děti. Tak jako vždycky nevím, vole, co to a mám. proč to nahráváš tak dlouho? Já jsem si myslel, že to vždycky ne, jako 15 sekund, víš, ne, 15 sekund mám jako kdyby 15 sekund mám, a víc to nejde, to prostě řídí Fortnite. Takže 15 sekund mám automatiku, ale že ono se tam nahrává do těch replays, takže když jsem měl něco hezkýho, tak jsem to prostě dělal přes ten replays, akorát jsem odmítal to stříhat, nebo něco. Ale tady tyhle ty dlouhý jsou taky jako dobrý, že prostě to, že si člověk jako připomene, prostě když máš nějakou dobrou hru, tak jako proč ne, že jo, jako prostě tak jako, takový, jako je to docela fajn. Dozvíš se zpětně spoustu věcí, které jsi nevnímal, co ti někdo říkal. Jo. To se Luďovi bude hodit. Ale teď jsem to Luďovi to nahrávám právě jako, že aby Luďa z toho něco měl, jakože když už to jako nehraje s náma, tak aby si to jako užil, chápeš? Jo tak, aby si pustil hodinové video. No, si pustí prostě večer před spaním nebo něco, nějaká kolegyně italská mu říká, vole, prostě Luďo, vole, prostě něco italský. Jak se řekne, vole, ty máš ale velký péro, vole, chtěl bych tě dneska večer vidět italsky, nevím. Ty to znáš jenom, ty to znáš jenom s tím malým perem, že jako. Já to znám přesně tak, no, z té opačné strany. Ty máš ale malý péro, vole, nechoď, vole, za mnou. Seber se zmizní. No tak já se musím právě podívat, vole, jak kluci hrajou, vole, prostě, vole, ty mě vůbec nezajímáš, ty vole. A třeba tam je s nějakou děvkou, vole, teď on neposlal žádný fotky. Víš co, to je taková ta děvka, která ho prostě, vole, stahuje, vole, z těch životních úspor. Znáš to, ne? A já taky, no. A říkám, mě se ještě z Itálie nechce, budem tady ještě týden, vole. A Luďa se podívá na účetky, a řekne, ještě tady týden budu muset být. Bez tak řekl, že jde na služebku a je s Milenkou v Dubaji, teď nevím, jak se má vrátit, že? Jo, ty vole, to bude ono, ty vole, no jasně. Počkej, já tady mám někde tu, ne, nemám tu paní na tu povídání, to je jinde. Hele, je nás 7, ale už je nás jako, už je tady to fakt jako malý, tak já už to teda jako s dovolením asi dobouchám, bo jestli neumím. Jo, takže to jedno. Já jsem se jako poctivě jsem se snažil, ale buď jsem na někoho narazil, a když jsem po něm šel, tak vole utekl, vole medailon, vole debil, ale teďka tady zase mám teda, mimochodem. Dneska už to nemá úroveň, vole, to Fortnite. Nemá, no. No a vypadá to, že se vrátí, asi z toho, co jsem pochopil, tak to vypadá, že to budou nějaký zase asijský týdny nebo něco. Že se vrátí zase nudle, víš, na to se těším. Jo, tak, já si myslím, že ten motiv, jak tam byl ta čínské město a tak, víš, že to bude. Jo, to nevím, to možná taky, ale jako podle mě tan. Když bude zase mečík, tak já budu jako šťastný. Hele, borec. Tady to zrovna, vole, ten medailon, ty vole, to je překvapení, ty vole. Šurak. A on se fakt nějak bojí, vole, on si vzal ty... Na pomoc ty.
ty svoje kámoše. Tak si to vybil, vole, no tak. Tak počkej, že? Jo, on má, ty vole, on má lokonu, no tak to je super, vole, a jediný, který můžu vyběhnout, je tady u něho, no tak. To jsem, vole, to jsem zase posral, vole, já jsem v tom Little Labs, Tak ty na vole, blízku, dobré. a jsem ve sklepě, kurva. Kudy to vzít, vole, ven, ty vole, já nevím, pičo, vole, on tam bude kempit, vole, bude mě čekat, ty vole. No. Je tady nade mnou, vole, někde, jsem mrtvý. Třeba ho někdo odhadne dřív. Jo, už někým bojuje. No, potom to vezmu, vole, pěkný vůbec, potom. Já jsem takový, vole, netknutý, mám sud, vole, 200, ty vole, 2 mraky. Brutus Hammer Shotguns, ty jsem si koupil v automatu, vole, MK7, vole, fialovou, vole, jsem našel, ty vole, tak já si myslím, ty vole, že to prostě... by to mohlo, kolik nás je, vole, ještě 4, ty vole. 3. Tak šup 2, 0, 1, 0, vole. Já chci vyhrát. Hele, co s těma sluchátkama, ty vole? Budeš chtít ty druhý, nebo jako nechceš mi je opravit? Hele, Že bych je můžu někomu je dal, zkusit opravit. protože to dvoje klidně. jsou na hovno, že? Tak jo. No hele, já mám tam ty, já nevím, kde jsou, jestli to je používám doma jenom na koly, jo, ale Jo. říkám, nezaručuju, že to půjde, protože to je fakt tak choulostivé. Třeba říkám, ty tvoje, co mám, tak ty chrčí, jo, ale zase Ještě oni furt? chrčí třeba... no tak to chrčí jako nepravidelně, jo, my jsme třeba, jak jsme hráli, já nevím, minulý týden, tak já jsi to celou dobu spravil, hraju. Ne, Jsi tyhle to- ne, tyhle jsem neotvíral vůbec. Já jsem Počkej, opravoval který ty... chrčí? No ty Alienwary chrčí? Ty Alienwary chrčely, ty jsem opravil, ty jsou No. zatím dobrý, ale ty moc nepoužívám. A ty, co jsi mi dal k Xboxu, tak... ty chrčí? No, ty jsme hrali týden a já hraju nic víc nebylo, vole, více byli ne. jenom jako, No. byli jenom jako vole špinavý, vole, jinak jako... Ne, ale a jedno doufám. sluchátko prostě za to. Kecáš. Pak to vypnu, vemu to druhý den a nic, celý den hraju a nic. Aha. Jo, a pak zase se to ozve třeba za týden a zase to jedno sluchátko chrčí. Jo, takže takhle nepravidelně, ale ty jsem vůbec neotvíral ještě, ty nechávám tak, dokud to Jo, jede, jo, tak jo, jo, ne, jo. víš. Ale taky se na to budu muset podívat, to no, jsou když... to jsou ty SteelSeries, vlastně, jo, já vím. Jo, ty jsou ty, co byly bezdrátový, no. Mhm. No já vím, ale tak to jsou ty SteelSeries, takový ty, prostě ty jsem měl u Xboxu jako leta, že jo, ale prostě... Jo, Už jsem se rozhodl, vole, že prostě na Xboxu jako fakt... to červeně do prdele ještě. Ještě to budu muset nabít. Tak děj, já za chvilku můžu. No, v klidu je to. Já jakože nabíjet, myslím. No, to vynestíš stejně za tu chvilku, víš. Ty vole, já vůbec nevím, kde ty borci jsou, vole. Mám tady kroky. Tak v té malé zóně už Borci musíš být. letí. Všichni mají, vole, pičo ten. Tak se, vole, tam domlaďte, vole, debilové, ty vole. Super, tak už jsme 2. Budu muset nahoru, vole. Kurva! To nedopadne. A tam možná vlítnout, když se mydlili, víš? Měl, no, a to jsem nestihl, vole. Teď ho dobít jenom už. Nazdar! Posíláme, vole, pozdraví do Milána. Nádhera. Tak vole, dneska už jsem vyhrál, vole, tak teď už nic nepotřebuju, tak se měj. Skip a play. No to jsem rád, vole, že když už jsem si koupil ty drahý brokády, ty vole, že jsem je aspoň využil. Jo. Jo, přišla ta klávesnice, ty vole, to je boží, kámo, ty vole, to možná tam ani nebudu měnit switche. To je takový rozdíl, ty vole.
jako já nevím, jestli ještě mluvíš, vole, nebo jestli nabíjíš, vole, ale jako... Ne, jsem tu, já se dívám do těch odměn aspoň, víš, já jsem dal Jo. ready a čekám, až budeš dát ready, já jsem... Já jsem ready. Aha, tak vidím food finding. Se to točí. No, už. Už bude. Veny, počkej, já už vím, vole, co bude, vlastně ne, to je, vole, latinský menu, vydiviči, ty vole, tak bude, vole, bude mluvit, vole, to italský. Já jsem dneska, vole, úplně vymletej, ty vole, já si nespomněl snad, vole, na jediný italský slovo, ty vole. Kam jdem? Kam chceš? No to je bůřt. Hele, tak už máme italské okénko. Amico, il tuo pene è grande. Ha. A, kam jdem? A označ něco, vole. Tak Riptides třeba, když už jsme na konci. No. Teď jsem mluvil italský a řekl, kamaráde tvoje, ty máš ale velké péro. Kurva, někdo tu letí. Aby věděl, co má používat. Ty vole, To jsou bude hodit na ulici. Ale ale to zklamání, ty vole, že tady prostě budu, vole, natáčet, vole, 3hodinovou, vole, sešnu, vole, Fortniteu, vole, aby lidi mi nebylo tak smutno, ty vole, a on si to potom ani nepustí, vole, já už to vidím, vole. Kurva, tu lidu. Kde seš, ty vole? No tu někde vzadu, ale... Já mám fízák, ale nevím, jestli na tebe chci čekat, vole. Já jsem tu u tebe, ale... No, vem si ty money. Nejdřív. Ještě jedna hraje, ne? Nahoře. Krása. A venku tady. Tak kde máme ty? Máš nějakou zbraň? No nějakou jo, to mu zelený zbraně. Já mám fialovou brokovnici. A nějakou tu dobrou, že? No Nějakou tu... pumpku. Kombatku, no. Jo, kombatku, tak kombatka dobrá. Tak v tom případě bylo to ti vyřešit a... A já potom přijdu. No to nikoho nevidím, hele, fialová uzina, jsou nějaká... Ta krátká. Ale to nikoho nevidím z těch mamrdů. A, už mám kroky? Tebe vidím, vole, jak máš toho borce, vole, ty jsi... Tam jsem měl kroky. Máš ho tam. Máš ho tam. Bacha, bacha. Čurák, jeden. Pojď, zabijem toho druhýho. Ty vole, ten mi dal, ty vole. Měl tu lokonu nějakou, že? Ber co chceš, asi jsem dobrý. Mám tady ty štíty. Jsem bez štítu, ale mám malý, takže já si dám... No, tak tady jsou sudy, ale to něco nazvídáme. Jo. Ale sudy jsou i v tom baráčku tady, v tom karavanu. Jo, tak... A tady jsem někde zachazoval fízák, počkej. Já se ještě posvědkám s fízákem. Jsou 3, no. Můžeš bouchat, to může být zaraz. Jo. Ty vole.
Co ráč, to nebylo To mi správně. hodně, vole. To byl totální omyl, já se omlouvám, vole. Já jsem se přehmát, ale Jak rozbili se. jsem viděl bílý, ty vole. Ale třeba v baráku, když je někdo honí, tak je to jako super náhodou, jo, protože Jo, to jo. ty vlastně vystřelíš ji skrze ten, jo, skrze prostě stěnu. Strop, všechno, no. Jo, to je Jsi bomba, no. prostě pryč, no. Jako unikovka je to pecka, to jetpack ne, že? Ten je... No jetpack ne, ale hlavně jetpack dlouho startuje, takže když má někoho v zádech, vole, tak to jako to je, vole, to je konec, jako. Mhm. Tak, že já půjdu Jsem si něco pozbírat- nakoupit? Jo, půjdu pozbírat stejky asi. Jo, to já sbírám to. Si to aspoň něco nakoupím, nějaký jetpack nebo něco a... Hele, velký. Já mám zatím mrak. Já mám 6 malých, no, tak já vemu ty velký. Ty vole, už jsem tady nebyl tak dlouho, ty vole, že už snad nevím, kde ty stejky jsou, ty vole, tady. Ale fialový brokady tady jsou. Hele, já mám zelenou, já mám fialovou, já mám zlatou uzinu a mám... Piče, 3000 stojí. a fialovou lokonu, takže... Jo. A cože tam je? Brokády nebo co? Fialový brokády tu jsou za 700 a jsou tu i zlatý za 3000, vole. Jo. A Boom Sniper Rifle za 3000. Ty vole, Boom Sniper Rifle, jo. Ty vole, ber. Jestli... No jasný. Jako já mám 900, ti můžu něco dát, no, ale vlastně mám vole jenom ten Já jeden jsem si brak. koupil, no, já jsem si koupil život teďka a nechal jsem tady tu fialovou uzinu krátkou. Jo. No, ale chceš lokonu fialovou? Miro, fialovou lokonu Ne, mám nechám ty brokády. Čo, vole, tak a zlatou uzinu? Tu jsem teď zahodil, tu krátkou. Ne, tohle je ta dlouhá, je ta sapres. Jo, tak tu možná jo, no. A tu vyměním za tu fialovou brokádu, ale za tu... No, já jsem našel, vole, teďka jsem si zvedl, vole, z toho zlatou pistol, vole, takže jsem zahodil... Aha, a to je bez toho, Jo, to je bez toho... No bez zaměřovače. měření, to je ta sapres, no, Mhm. no. Jo. Je ta nová teďka vlastně, že? Jo, ta nová stará, no. No. Jo, přesně. Jo, lékárna ještě. Já už mám 3, já jsem si koupil teď. Ale další velký štíty. Mám 2, když to po mě mlaskneš někde. No, Dobré, šel jsem pro ně. Dobré. aha, tak vem ten drop, nechceš? Jo, a já mám už to, jsem si koupil teď život. Aha, a já jdu na benzínku. Jdeš taky na benzínu? Jo, tak já to počkám ještě, co tam Tak vypadne. jetpack by si mohl vzít, ne? No právě, no, tady máme jenom koule. Tak pojď na benzínku, než to půjde, vole, máš 30 sekund. Benzínka here. Počkám, jestli nebude v tom dropu třeba, víš? Mm, Tam asi nebude, no. Tady zlatá detail. No už tady někdo lutil trošku, no. Ty vole, jetpack tady není? Vole, jetpack není, kámo. A tu jsou tež velký štíty a revive. A co, a je to aspoň, auto tu je. Čekej, vole, já musím přijít. Tě naberu, ty seš tady. Ty vole. Ale musím říct, že jsem se s tímhle autem jako unáhlil, ty vole. Jsem měl... Jo, tu je zlato. Jo. Měl jsem radši koupit ten... Jak máš ty ten... Ale jenom popedu do zóny, jo? Jo. A tady máš další automaty nahoře, víš to? Aha. Co tady, vole? O!
Musím to zase připnout na 30 fps, vole. Uj. Lokon fialová je tam, ale bohužel jetpack tam teda není. Mhm. Ještě potřebuji někam popojet. Mhm. A nebo někde najít, no. No jasně, no. Já jetpack mám, ale takhle, já bych chtěl jít dál, ale já ho používám, tak prostě. Jo, v klíčku, jasně se najdu, už tak to. Jako sejmem a vyžerem. Sbírám ještě jeden mrak, kdyby si na nějaký narazil. Mhm. Kolik mám času? 29 sekund, bylo. To není mnoho. Tak já jdu zpátky pro káru asi. Jo, jdu pomaličku do zóny. Tady ještě jeden ten kerpek. Ale Já jsem tam našel předtím. Prostě. A borec. Jsem při patách. Borec je dole, víš, v tom. Teď odletěl. Ty vole, já, ale víš co, ta lokuna jako je prostě na jako fakt na dálku je na hovno, protože prostě ona nezaměří. Aha. Ale blíží se nám medailon, vole. No to asi co? A tady se dá nakupovat, vole. Tady se dá To byl ten borec možná, ne? Bacha, jo, aby tu nebyl ten kokot. No já vím, ale já jsem si nakoupil. Jo, už tam jsou kroky, vidíš? Pičo, ty pičo. Pičo. To si dělal šprdel, vole. Co to bylo? Není to ta snajpa, vole, ta bouchající? Já jsem se nestihl ani oživit, ty vole. Jo, snajpa bouchající, dívej na něho. To je zmet. Ale ty vole, jako já jsem byl mrtvý, vole, než jsem řekl, vole. Ale, jako... no, to totiž bouchlo a pak to bylo ještě jedno na autě tipnutý, víš? Ty krávo, vole. Tohle jsem vůbec nečekal, ty vole. Dívejte. Jo, jak to tam děje, cool, boom. To jsem si měl koupit, ty vole, kdybych to věděl. No to teda jo. No ale jako, no, nevím. Tak to je... Mi dispiace amico non possiamo farcela senza di te. To znamená, je mi líto kamaráde, bez tebe nám to nejde. A takhle, já bych doporučoval, až se Luďo na to budeš koukat, jestli se na to budeš koukat, tak bych ti doporučoval všechny ty věci, které tam říkám, si pro jistotu znovu přeložit. Protože... A ty mu to nahráváš všecko, ať si to, jo? Jo, já to nahrávám, to bude, vole, to se bude, vole, to tam bude mít, vole, v pondělí, vole, protože za první ten soubor bude velký a za druhý, jak to má víc než, já nevím, pár minut, tak ono to prochází nějakou autorizací, že to jako podlíhá autorským právům nebo něco. Aha. Takže se to tam jako, já nevím. Mi sluchátka. Ajaj, tak jsem nějaký náhradní a zatím já s tebou mluvit nebudu. Jak dlouho to vydrží, takhle pípat? Nevím, podle mě tak 15 minut, vole. Tak tu jednu hru ještě stihneme asi, ne? Jo. Když tak rychle přeskočím na ty drátovky. Tak ty drátovky jsou jako stejně dobrý, akorát jediný, co je blbý, že nemůžeš odložit ovladač a jít třeba prostě do kuchyně. No, přesně tak, no. Ale že mám v tom Xboxu už jenom jedno USBčko, že? Takže já vždycky nabíjím buď ovladače, nebo... Jak to, že jenom jednou? No tak já mám v jednom ty sluchátka bezdrátový, v tom druhém mám SSD disk, který mám Fortnite nahraný, že jo? A v tom třetím už mám... Počkám s tím sudem na tebe? S jakým sudem? No ty tu nejsi? Aha, tak já No jasně, dole. Já nevím, vole, proč z nějakého, vole, záhadného důvodu jsem
Tak jo, tak já už letím, počkej. Jo, v klidu, tady. Kde je nějaký jump, kurva. Zase nahoru, zpátky. Nahoře bývá přetlak, tam se bojím. Letím. No jako nevidím, že by tam někdo nahoře běhal nebo střílel, rovně. Aha. Ale to neznamená, že tam nikdo není. Tut. Jaký je krizový scénář, Miro, kdyby se ti vyply sluchátka třeba než dohrem hru? Ty se zastavíš No a já- budeš... Zastavíš Jo, se a někde se budeš schovám, takový- přesně jo, tak. Jo. okay. Vole piču, vole, já co? Mám pistol, vole, v tom mám, vole, 15 nábojů, vole, já to si prdel. To není úplně na nějaký, vole, přestřelování. To je spíš na takový to, vole, uteč, vole. Jo. Máš koule? Nemám. Jo, to tě Nějaký krok- máš víc. Jaký kroky tady jsou? Jo, je tu borec. Určitě tu je, protože to je někdo Slyším, někdo rozmacuje bedny, no. Tady je borec. Jo, já jsem neviditelný, já tam jdu. Dobré, já jsem viditelný, tak já jdu z druhé strany. Kde je ten pičus, ty vole? Jako myslíš, vole, že mezi tím odletěl, vole, nebo co? Já jsem nic neviděl, jo, ani kroky, takže... Nebo se někde zašil. Ty vole, fialová. Chceš? Ne, beru, nechci. Já mám zelenou, tak je to. Čeho spíš nám? Zipka! Letíme, do piče. A ty máš jak? Jo, jump tady, vole, dole. Aha. Nahoře jsou taky borci, vole. Tak to je pecka, vole. Kurva, lokona. Jsem dostal. Kam teď? Nevím. Kam řekneš, Je to jako- já jsem našel jetpack, tak když tak zmizím, ale Aha, já počítám, už, že ty jsi na tom hůř. no já už dostávám za lokonou, takže... Píče skurvené, to je debilní zbraň, vole. Tak já jsem dole, vole, ale Tak ty jsi na tom hůř. To zkusím nějak to je obletět, super, ale... vole. Já jsem šel za tebou, vole, že tě podpořím, ale kam jsi zmizel? No tady jsem celou dobu na té skále. Akorát jsem šel k tomu jumpu, že když tak budu mít nozovku, že uletím, víš? Kuda. A kde tě vykostil? No tam, vole, jak se letí nahoru. No tam byli dva, vole, jeden byl na balonku, vole, prostě střel do mě dokonou, ty vole, a druhý. Aha, no tak... No, ten ale mě jako trefil- oba dva šli, prostě oba dva by šli jako, by byli mrtví, vole, někdy byl kousek. Co se dá dělat? A ty jsi ještě dole, jako jo? Já jsem úplně no ne, tak asi kartu, no, karta jsem asi Jo, ale- ztratil. Jo, tak to sklouzlo dolů. Byli si lítají na balonku, tak to jsem tu docela jako v prdeli, vole, že? No tak můžeš jít do prdele a potom mě někdo A, to je. zvednou, no. A je, vole. Ty vole. Tak to kamaráde, vole, zdrhej někam. Ty se nezakecaj. Jsi hodně odvážnej, vole. Vemte ten, no jo. Jo. Počkej, vole, ty jsi neměl ani, vole, to? Ty jsi byl tak jako, že ti tam je doplnění do stovky? No teď mi dali nažrat, tak já jsem Tady teďka jsou, netal. tady jsou sody vevnitř. Bývají. Jo. Dál.
No, Aha. tady. Já mám koule a můžu někde uletět, ale... Hele, vem tu kartu, jdi na jump a chodí někam úplně do píče, tam nahoru nechoď, vole. To prostě No. vůbec, to nemá vůbec výšku, vole, jako. Počkej, kde je karta teda? Tady. No vem asi... Z druhé strany, jo? No možná rovnou jump, to je. Hm. Já to obletím, tak podle mě nedošáhnou, ne? Ani tou lokonou. Záleží, jak jsou daleko, no. Jako ta lokona má fakt jako nevýhodu, že má malý dostřel, jako poměrně. A to podle mě nebylo ze začátku, podle mě to omezili. Protože, vole, mířit přes půlku mapy, vole, lokonou, vole, dostávat, to je samozřejmě prasárna. Takhle mám, to je prasárna i tak, vole. Ty budeš mít určitě taky nějaký sudy, no, jasně. Já jenom, vole, čekám, vole, jestli nedostaneš se. Divím, vole, že nešli za tebou, vole, že tě jako Nechali, že? že tě nedohantili, no. No tak zlato, tak to ještě můžeš nazbírat něco. A to asi seru, ne? Potřebuji Jo, zlato. něco. No tak pro mě potřebuješ potom. Tak já mám 3000. Nevím, není to málo? Není to jsou zlato. Care nejsou. packages, jo. Tak... To je jump peak? A co do latte? Latte landing. Jo, ten jsem tam postavil já, vole, na začátku. A kde mám to jít? V latte landing bys mě mohl zvednout. Na růžový. Jo, OK. Tam bych mohl doletět, no hele, care packages tady dopadnou, že hojče. Tak to je jako příjemné, otázka je... Jestli se jich dočkáme. Tak tady to někdo lutil, vole, tady to vidět, vole, tady se jí bojí, vole. Nevadí, mi stačí tohle, ne? Tak určitě. A jdem k těm packageům, nebo tu Ty vole, já potřebuji zkoušet? udělat nějaký zbraně, vole, nejdřív, ty vole. A ideálně... No, ještě právě- ideálně. Já ti můžu hodit mrak, jo, ale mi jde o to, že tady to bude asi vyžrané, jak jsi říkal, že to někdo byl, víš? Tak a něco tady zůstalo určitě. Já vidím koule, vidím velký tyhle, jestli chceš malý štíty a nechám dělat ten mrak. Náboje chceš? Ale zatím dobrý. Spíš lidej, vole, by někdo šel. Jo, já tu běhám jako kuře. Ty vole, to je tady vyžraný jak svině, vole. No, to jsem si právě myslel. Super náhodou k těm balíčkům, jestli tam něco náhodou nespadne. Víš, teď je zlato, ne? Jo. Tak to já si něco nabouchám, ty vole. Kdyby mě trčel v zóně, kurva, vole, potřebuju, vole, prostě šítý náboje, vole, to potřebuji nakupovat, vole, nedá se nic dělat, vole. Jo, ber. To jsou velký štíty? Můžu vzít potom, nevím. Já mám ten mrak, víš, takže... Ale jako je fakt, že ten revive kit, vole, jak se musí zvedat prostě dlouho, vole, tak jako ta šance, že s tím revive kitem, že se zvedneš, vole, je teďka tak malá, vole, prostě. Je, no, to je blbost, no. Jako když jste třeba 2, 3 a tak to už nemá skoro žádný smysl, jako jo. Když jste někde jako ve více lidech a... Ale jako stalo se mi, jako, že jsem díky tomu revive kitu jako vyhrál třeba, jako asi Jo, že se odplazíš, ale když jste víš jak poslední ty, tak on tě už to dorazí, že? Už ti No, jo. nedá prostor. Jakože to za ty prachy jako v podstatě nestojí, ne? Asi tak, No, jasně, no. že zóna. Já už jdu pomalu. Já budu nakupovat ještě. Tu máš ten revive kit, jestli chceš, takže nemusíš kupovat. Označ mi ho nějakou modrou nebo něco. Jo, Si tam potom dojdu. já jsem ti označil přímo ten revive.
Tak. Nakoupit. Nakoupit. Není tam jetpack, nedíval ses? Ne, já jsem tam nebyl. Jsi nebyl? Proč? Nevím, já jsem tam lutil, bral jsem ten carepack a pak jsem bral za to. Kurva, zóna jde. Ten asi on nechci, ty vole. Tak já jdu. Jetpack tam nebyl, ale bohužel. Je tam modrá, ty vole. Tak na to už asi sedu, ty vole. Další. Když třeba kolem nějakých modrých... Pičokroky. Něco? Neříkej, vole. Můžu tě nabrat, jestli chceš. Kde jsi pode mnou? No tady, Jo, tak vydrž, doběhnu. Dobré. jedeš. Jsem Jedeš, tam. jedeš, Jo, jedeš, řídíš, aha, řídíš. kurva. Ještě jsme jim to rozbili, vole. Či vole, 76... Vzal si další mrak. 76 nábojů, vole, do toho, vole, do Lokony, vole, 18, vole, do Brkonice, ty vole. Třeba to moc nenazbírá. Já ti dám, já mám dost, já jsem tam našel nějaké ty náboje, akorát označka mám, kam pojedem, ať vím, kam se schovat. Vem to tady zatím, nech to tady někde ukraje, nebo vem to někde se zakempí, no, kde mi to můžeš dát tady, vole, prostě jdu třeba tady za ten šuter. Nebo něco a... Co potřebuješ? Tady ty? Asaltku a do Brkonice. To nemám moc, mám 30, Dobrý. A salotku ti můžu ještě dát. Ne, pojď, jede auto. Ty vole, může byla nebudou stíhat. No, samozřejmě, že pičo budou, vole. Kundy, Třeba jeho vole, rád, prdele, vole. A jsme nahoru, a jsme tam ten kopec, ty vole. Jo. Akorát, že tady se asi nikdy neschováme, ty vole. Ale vadí, si najdou nějaký jiný cíl. Tam se byli borci. Kurva, zóna. Kolik nás je 10 ještě, ty vole, dost. Aha, někdo tady letí. Skoro mrtvej. Kurva, to je to auto. Jdeš za mnou, já jdu ještě pro ten loot tam dole. Jo, Tam to je je borec. jetpack. Je tam borec, jo, bacha. No, mám jetpack. Mizíme? Mizíme nebo? Jo, jeď. Auto. Aha! Kurva, tam je borec. Pojď si jdem do zóny, to nemá smysl, vole. Tady Miro, tady když tak, jestli to zvládneš, Jo. jestli ne. Tady jde. Ty tady jsou kroky, ty vole. Pičo jsem dostal, vole, už jsem skoro mrtvej, vole. Jdou tím autem za náma. Jsi se mnou ve sklepě, nebo jsi jinde? Ne, jinde.
Mhm. Jsem tu s tebou, ale jsem skoro mrtvý, vidíš? Hele, Hodím tam mrak? bylo... Jo, můžeš. Máš lékárnu? Mám. Okay. Bacha, už jsou tady. My musíme za 8 sekund musíme zpátky minut. Ty máš jetpack? Vím. Mám. Ale nevyletíme tu nikde, ne? Musíme nahoru. No, No nahoru a hnedka jetpack, no. Poslední parta No. nad nama. Poslední parta nad nama. mhm, No, počkáme, si počkaj. počkáme co nejdýl, protože... A po kom střílí? Nevím, jen to zkoušej. A tady nevylezem venkem, dívej. Tu nevylezem, jo, nikde. Ne. No tak jako možná, vole, jestli se to A stane. tím záchodem? Je tu záchod? Není tu ten záchod. Tu je, dívej. No, jsem tím vylez. A tím do zóny, jo? Ale borec z role, poslední. Zbývá. Mají 2 horáce ti chují, vole. Já vím. Já se zvedám, jo? Jo. Oni se dožrali tím mrakem. Já jsem tu zatím jejich... tím... Pičo, vole, to nedám, kurva, ty smrt, vole. Je tam poslední. Dáš! Jdi do zóny, Ne, jdi do zóny. Hoď si mrak. Ne, že mrak. Škoda, vole. To je smrt. Jako 2 horáce, to- co chceš dělat, A vole? to byl poslední. To byl kámo poslední borec, vole. Jo, my jsme byli 2. Ne, ten jeden byl v zóně, vole, ten už by to nedal. Aha, já jsem se volil furt jako 2. Škoda, tak ještě jednou. Škoda, dneska 62 hvězdiček, kokot. Tak je to cheater, vole, skurvený, vole, prostě, vole. Ale nemáš život, vole. Přesně. To není jak my. Jaj. Jak, vole, musím dělat, vole, prostě ty debilní, vole, reporty, vole, tak už, vole, prostě, už jsem se, vole, dostal vole, do toho stavu, vole, že prostě pátek mám jako nepracovní, vole, že už jako fakt, jako dělám, vole, jenom ty debilní reporty, vole, co prostě chce firma, vole, a to mě jako vyčerpá, vole, vždycky na zbytek dne, vole. Go. Pak, vole, říkám, vole, to je prostě, vole, jsem se dostal do takový uchylný doby, vole, že prostě někde vyplníš nějakou tabulku, vole, prostě a máš pocit, vole, že teda, vole, jako si vlastně udělal to, co firma chce, takže máš jako, vole, prostě jako hotovo, vole, to je prostě úplně, vole, úplně jako sick, vole, tohle, to fakt. Hele, a co vy jako pojišťovna AI vlastně? Hele, v pohodě, Vám by se to docela jako hodilo, vole, zrovna ty metriky a sledování a takhle, vole, to je jako, podle mě jako zrovna jako na big data, vole, prostě jako super, ty vole. Jo, hele, je to dobrý i na likvidace třeba, že normálně likvidace, kurva zmiz. Já jsem nic neznačil, nebo to ty? Já jsem označil. Dobré, já jsem se lekl, bo jsem zrovna byl v mapě. Hele, likvidace to využívá, že třeba nahraješ fotky poškozených aut, on to vyhodnotí a třeba to hned vyplatí, víš, že tam je to Jo. jako celý. A stejně tak máme oddělení prostě, já nevím čeho, všeho na vyhodnocování a to, takže my s tím jako makáme, to lidí zazvole. Kurva, jsem ti sluchátka nepřehodil do pindy. Co si nepřehodil? Sluchátka. Aha, no tak jediný, tak někde přístaň vládí je přehodit, vole. No, třeba to, až to zdechne, tak já to rychle přehodím, no.
Jsi u mě, Miro? Jseš? Jo, dám ti malý štít, jestli chceš. Jo. Ty jsi dole? Aha, tak já jdu za tebou. Jo, a kroky tu jsou. Venku je borec. To je blázínek. Ten dostal sadu. Ty máš zbraň. Mám, Jdem dovnitř? Můžem, no. Malý štíty? Můžu vzít jedny. Dík. Jdem si rozbít ten soud ještě? Jo. Dík. Ale velký štíty. Tak sežer si. Jo. Tady kombatka, ale vole, modrá, já to nechci. Kdo tu to hraje ty bedny, vole, někde? Já jdu dolů, jo? Jo. Já tady si dívám ještě, co tu je. Jdu otevřít ten... Jo, vole, kdo to se je, ty vole, tady. To vždycky loďaví tyhle finty, vole, já to vždycky běhám jak... Ale máš ten jetpack dole. Super. Vole, fakt si SMG, ty vole. Proč ne? Co to je? Hunting rifle, vole? Ne, Čo to Enforcer. nechci, Jo, Enforcer, hiding Jo, message, to- vole. Jo, Fakt právě, nechci, máš no, tam ten jetpack. jo, vidím ho, já možná vemu ten laser, vole, já to... Kulíska vemu a... To ještě někde budou nějaký bedny, nějaký něco, tady ještě asi bude, ale... No, tak akorát jediný, co teda mi chybí, tak jsou štíty vlastně, no, mám 2 lékárny. A mám 2 jumpy teda, no, ale ty vole, ale štíty jako nula, ty vole, to bych chtěl jít nakoupit. Ještě, no. Ale, já mám, ale tu bylo něco, ne? Tu jsme přece měli, ty. Já jsem u nějakého toho vstupu... Ale tu je fízák, já možná vezmu. Fízák dobrý. U nějakého toho vstupu tam právě byly ty automaty, já jsem právě jo, říkal, že tady jdeš... jsou, tady No. jsou. Tak jdem nahoru a jdem na to. Mhm. Víš, co to je dlouho? Tady, na modrý, tam jsou ty Mhm. automaty. Ještě něco hraje někde, vole. Jo, tam bylo, no. Ty vole, jak to je? Nic tam leze, ty vole. Nevím. Šity, jsem chtěl. 1, 2, 3. Já mám Takhle, fízák. no. A je tu sud se dá koupit, dívej, hele, tu je sud. Jo, když máš prachy, tak si můžeš koupit, vole, i tyhle ty jako mystický zbraně, vole, to je pecka, jak. Mhm. Jo, ale 3000 nemám, vole. Mám ještě 800, kdybys chtěl. Já mám 1200. Tak to ti nestačí. Hm. Je to spíš, dobře ty. To vzal místo laseru. Co? No tu MK7, víš. Já MK7. Ty jsi tam viděl MK7, ne?
Nehodil. Jo, jo, Myslíš, že jste tu byli. modrou? Jo, tak to tady No. upadlo, jo, tak to jo. Kroky, kroky. To asi ne, vole. Kde? Tu byli u mě. No tak můžeme sjet zase dolů a můžeme vyletět, jako. Mhm. Tak jdem? Mhm. Vidíš, tady byly kroky. No, vezmeme to někam na kraj, ne? Co sem třeba? Jseš pro? Jo, to je úplně jedno. Ty jsi křovák? Viděl jsem ho tam a nebral jsem ho. Tak já letím, jo? OK. Na tu růžovou. No, teď je to dobrý, protože jsi neviditelný, takže když letíš, tak nejseš vidět. Mhm. Což dává smysl, když jsi neviditelný, že nejseš vidět, ale... Je to jo. Já jsem nedoletěl moc daleko, ty vole. Tady to může, hele, máš mrak? Nebo co máš za štíty? Feedback. Tak Tu je mrak, jestli chceš. No já ne, já mám 3 štíty, ale jestli... Jo, vlastně jo. Já nevím, jestli je lepší feedback plnej nebo 2 mraky. No, ale tak fízák musíš stříkat a... Mhm. Ale tak můžeš si je dostříknout asi jenom trochu, že jo? Jenomže tady je druhý fízák, ale... Tak to vem ty fízáky asi spíš, no. A feedbacky nevezmu 2, ne? Vezmu? No pro mě jo? Nevezmeš? Ne, feedback to- má 100 a ten nejde, no. Jo, tak v tom případě je lepší, Kurva. Jsem to otvíral, ty jsi to rozbrdal. v tom případě je lepší asi to... Si nechat ten mrak, kámo, protože ten fízák je... Chápeš, ty musíš vlastně tím fízákem musíš jako stříkat a v tu chvíli nemůžeš dělat nic jiného. Když hodíš mrak, Mhm. tak se pořád můžeš, a tady máš druhý mrak, hele. Zase ten Tak mrak? počkej, tak ne, já už tam jdu. Ať to označím, jo, na růžový. Jako ten mrak je dobrý, jako taky skáčeš vysoko. Ale hlavně můžeš u toho něco dělat, vole, což prostě je dobrý. Kurva jsem se tím fícakem mohl dostíkat, vole, já mám 80, vole, jsem taký kretem. Ty vole, zlatá lokona, kdybys chtěl. Já tu Ale to byly 2 ty mraky, ale ne? Hele, tady je další mrak. A ten Takže dole buď vím. tři. Ne, tady Ale je já třetí. jsem ne... Tady je tak třetí. super, bo jsem nenašel jsem ten druhý, víš? Fízáky byly 2, vole, mrak byl jeden. Fízáky byly 2, mrak si měl jeden, ty usy. Jo? No já si právě myslím, že nahoře byly 2, že jsi to. Máš ho? Tady máš Ten další. druhý mám a teď běžím pro ten třetí, no. A jdu do zóny. Kdybys narazil někde na 2 sudy, bych se ještě dožral, ale to taky koukám, počkej. Teď už potřebuju, bo jsem v té zóně šaškoval, ale... Tak něco bude. Hele, 2 sudy. Vesmírná objednávka. No. Já se střídám Krása. nádherou. Jak to máme daleko potom? Velký šity, a těch proti govnu, to nechci. Teď už ne to, teď už ne, no, teď už jsem... Ty vole, teďka kdyby bylo kdo nakupovat, ty vole, tak ti můžu koupit, vole, tu zbraň, vole, za 3000. Mám 4500 pady aktuálně. Jo, 15. A ty mi přijde, že to zlato se sbírá prostě líp, no. Jo. Nejlepší bylo, jak se, ale velká lékárna. No, Jetpack, jaká tam ještě máš. vlezu. No jo, ty vole, já jsem otevřel asi 4 bedny a mám 5300, ty vole. No, jo, fakt je to poznat, no. A není tam náhodou ten? Ale pojď ještě to, ještě stihneme, vole, tady do Fort Fields. 23 sekund. Že bychom odletěli. Může být?
Tam ještě můžeš nakoupit, já teda nic nepotřebuju, ale třeba tam budeš mít tu... Nevím, co chceš, vole. Tu bouchací, akorát, vole, nevím, co si myslíš, čeho si to vezme, to chce mít potom, vole, nějakou univerzálku, vole, typu Uzina, nebo Já mám něco. Uzinu, no. Mám modrou Uzinu a mám ten laser, takže laser bych klidně vyměnil za něco na dálku, Mhm. ale... Víš, co byla nejlepší zbraň? Ta opakovačka, co byla vybuchovací. Ty máš modrý ty. Hammer shotgun. Mám asi modrou Uzinu, no. Je tady No, fialová ty vole, Uzi. zlatý enhancer, ty vole. Není to nic, no. Zlatý brokády a Enhanced Enforcer, no, a Uzina krátka. Já jsem si koupil, vole, ty brkovnice, vole, ty zlatý. Jo, to Jsou dává super. smysl, no. Si ta Uzina taky dobrá, ale... Ta Uzina malá je to, sice jako krátká, ale ona má snad 30 nábojů nebo kolik, to jak začneš kulit, ty vole, to... Jo, tak stříš dlouho, no. To je jako... No, to je fakt super. To je nejlepší Uzina, co tam je teďka. Mhm. Hele, vpravo je medailon a já nevím, jestli je živej nebo... Jestli je živej nebo jestli je... Dík. Ale ne, Co to je nevíte, jenom ten. To je jenom medailon. Aha, jo, na zemi, no. Ale to brát nebudu. Sorry. Tak to nemusí, tak se nemusíme posouvat moc, no. Mhm. Půjdeme jenom tady někam na kraj zase, no. Nebo jak chceš, klidně můžeme jako Je hantit, to jako, ale je to úplně boost. myslím si, že tím, že jsme tady jako křovíčka, tak... A ta bouchací, ty vole, jak zajeli tím autem. Jo, to ty je vole, dobré. ten nám dal, ty vole. No, kdyby jsme možná, víš, jak věděli, tak jsme mohli vyskočit, že? Jenže to pípalo na autě furt, víš? A pak mi to vykoplo z auta, že? Ty vole, já nevím, proč se mi furt, vole, kurva, vole, ten... Fortnite, vole, přepíná, ty vole... Prostě vůbec to nechápu, ty vole. Jo, tady to je, vole, ta mrtka, ty vole, ty na nighty, ty vole, to je vždycky 100 FPS dolů, ty vole. No. Jedná, jsou křáky, podle mě, tam nehýbou se taky borci? Moment. Ne, to je podle mě vítr. Jo? No tak podle toho, jak se to hejbe, vole, levá, pravá. To myslíš, že tam jako Jo, chodí? možná. Jo, To se mi nebo je nezdá, to ty možná vole. fakt ten strom zatím a fakt to tak jako houpe ve větvích. Tak když se koukneš tady na ten strom, vole, co máme tady vpravo, tak ten se taky hejbe, vidíš to? Mhm, jo. Tenhle ten. Počíma si nenapadlej, vole. Jak se tam chodí, vole, prostě, vole. Nejsme v zóně podle mě ještě, ne? Myslíš, že jsi v zóně? Já myslím, že jsme. Jo, je to Označím takto. střed, ať toto, a dám to. Tak když to můžeme jít potom tady, jestli to půjde, tak můžeme jít tady nahoru. No ale já si myslím, že se to posune víc, teda ta zóna. Ale je to klasika, vždycky, když končí sezóna, já nevím, jestli jsi všiml, ale vždycky na začátku sezóny a na konci sezóny vždycky jsou lepší zbraně. Jako, že máš třeba víc lepších beden, Mhm. máš Možná, větší no. štěstí, že narazíš třeba na zlatý zbraně, vole, si vzpomeň, já jako jednu sezonu, vole, co jsme hráli, vole, tak prostě už všichni chodili ty, vole, se zlatýma zbraněma, vole, to nebyl prostě člověk, který by měl, vole, prostě zelený, modrý nebo fialový, vole, to vždycky prostě jakoukoliv si narazil, vole, tak měl prostě zlatý zbraně, vole. Je to možné, je to tak finišuje. Tam ještě bedna. Na bednu se vyser, ty. Jo. Jak jsi na tom s těma, tak máš tři mraky a lékárny máš? Nebo jak to Jo. máš? Jo, ok. Aha, už jsem viděl, ty vole, si tady chodím, vole, a...
Už No, nejde nějaký hide and seek. 300 metrů, Piče, hodíme to pěšky, když tak odletíme. Jo. Lékárna tu je. Jo, plno už. Kolik nás je? Ty vole, jenom 12, no. To se bude zmenšovat sezona hodně. Další ty vole předevčiny, nebo kde jsem šel ty vole, prostě už vole vystresovaný ty vole. Do toho křoví ty vole, jak jsem dostal na kulenou, vole, zmrt jeden. Jako můžeme Je jít to nahoru, čtyři ale právě, no. tam budeme tam hrozně vidět, vole, jakože ty křoví to je nejlepší si stoupnout někde vedle šutru, nebo prostě někde, rozumíš, jako vole, když jsi někde vole na uprostřed písku, vole, jako tak. Filba? Před náma někde tamhle. Jo, už ho vidím. Skače tam jak šulín 2. Takže křáček, ne. Vidíš ho tam? Ne. Vidím křičník. No 11 lidí, no. Ty vole, nějak to neubývá. Další tu to jede. Další za ním. Jsem si slepý. Musíme Jo, zabít už jednoho vidím. člověka. Tak vole, teď boboráč, vole. A dělej, tady můžeme po té? Už na ten klif, jako nahoru buď. A tu se nedostaneme nikam, že? Jdem na ten, buď Pičo. na ten klif, anebo tady dolů, úplně do toho rohu, horní dolní, no. Pěšky nebo přeletět? Kurva, už to zmídli. Abych to přeletěl, ale jako tady můžeme nahoru jako rovnou. Tady můžeme nahoru rovnou, jestli chceš, obsadit to tam. Jo, to je fuk. Tak jdeme? Mhm. Někdo zvedá. Tam jsou vpravo, vole, tam. Barel. Čili napadní, jo, ty křáky na tom fialovém, ty vole. Kde si letíme, ne? Nebo ještě, nebo co? No, můžeme to přeběhnout, je to fuk, ale... No, možná tam je auto nahoře. Občas tam bývá tady v tom baráku, ale taky tam můžou být lidi, jo. Auto tady nevidím úplně. A už po nás jde do kudy. Po nás ne, ale... Ale letíme, borec. Já tady křák rovnou. Tam nahoře, oni jsou tam nahoře a bacha, mají tu bouchací tu. Mají tu Jo, bouchací... tam je. Čo, bouchací prasárnu. Nestřelí po tobě, že ne? Nějaký tímhle směrem jo, Jo, člověče. moc se nehybej, ty vole, tak jdi do toho křoví, tam nejseš vidět, vole, tam jsi... Ten křáčku. No nejseš, vole, jsi vylezlej vedle. Jsem tě viděl. Jo, a já tu vidím ještě lístky. Ty vole, takhle teďka fakt už vůbec nevím, ty vole. A už nás je 6, tak teď už to je jedno, víš, jako. No není, tak ideálně bylo, když se ty dvě party vymlátějí a... Furt tam jsou, vidíš, že? Tak tam asi neletíme, vole, tak asi sem. Ne. Ale furt jsme dvě party, no. A ty Jako ta nahoře- bouchací snipa by byla dobrá tady, vole. Teď jo, no. Ale tak to musíš na ní narazit, to musí mít prachy, viď. No jo, ale já si myslím, že to bylo až teďka někdy, že to nebylo z začátku sezony, že? Ne, To musíme jít. nebylo, to je No. no. teď. No, takže mi to dají na poslední, vole, 2 dny, dají takový zbraň, vole. Jdeme nebo letíme? No, abych odletěl, až tam bude místo.
abych nepřistal v zóně. Ale zlatý laser Mám laser. a zlatá lokona. Nechci. Zlatá lokona to je. Aha, No, ale jetpack. mám všechno. Bacha, kroky ze zora. Stůj. Ani se nehní. Zóna mi jde. Musím pomaličku. A tady borce, vole. Jo, tu je. Víš jo? No je to v píči, vole. Můžeš se zvednout? Ne. No tak ty vole, tak... Ale já tě tam nezvednu, kámo, vole, tam se... Ne, tak zdrej. No, tak to jsem pěkně v prdeli, vole. Já... No, on byl nahoře, víš co, v klídečku si za to jistil, že? Děj se, Končíme kde nebo, ne, no, na končíme kopce. nebo poslední? Hele, ještě jednu stihnu asi. OK. A on neudělal nic, asi jenom na kopci, že tam byl No, kurva dřív, jo. a děje se krásně, vole. Jo, to mě vždycky sere nejvíc, vole, že? Že třeba čekám do poslední chvíle kam a on už tam má prostě tu pozici vydanou. Že jsem prostě měl dřív Měl lepší přiletět, místo, no, já jsem právě neviděl, vole, kam jít. vole, to jsem- No tak tam byla ta druhá parta ještě furt, víš, takže tam ve finále... Ty z nás se měli prostě vykostit a... Víš co? Takže jako co s tím chceš dělat? Jedině vykostit. Jo no, protože ve finále on tě stejně z toho vrchu udělá, že? Jo. Hele ty vole, už jsem, Čurák. my jsme se o tom bavili, nemáš někoho, vole, kdo dělá pergoly třeba, že? Hele, měl jsem, ale byl to drahý jak chat. Jo, OK. Jo, že, a to No bylo takhle fakt jako... drahý jak čert, vole, jako nás ta pergola, vole. Jako třeba, vole, prostě jako počítám přijde na 250, 300, jako. No. Jako, No a to jako, už- kdybych jako ušetřil, tak bych byl jako rád, vole, víš co, jako. Ale můžu se ho zeptat, nezávazně, jak to je, spíš mi řekni nějaký rozměr aspoň. Ale vím, že kamoš dělal pergolu, jako fakt dlouhé trámy, že za dřevo dal třeba jako pade, jo. Jako fakt to bylo jako hodně, že dělal velkou. Ale takové ty základní, a on mu to nacenil na 200, jo. A on to udělal s tím dřevem, materiálem, jakýma drobnostma za 70 nebo kolik, jo, sám nakonec. Jenom za materiál a on mu to nacenil přes 200, už tehdy, jo, to je tak To je 7 jako- let, 5 let možná zpátky, no. To je fičák, že? A tak jestli se zazvedlo to dřevo, tak není se asi Dobře, čemu ale divit, jestli no. to měl materiál za 70, tak si spočítej, No, jak si to nařeže, má to, vole, maximálně, nevím, vole, třeba 4-5 dní práce a má na tom takovýhle profit, tak vole, tak jako kurva, vole, jako sorry, To vole, hnus, tak, no. jako, no, tak jako kolik Jo, na tom to jako tak. má, jako, Je to tak, no. Tam jdem. nevím, Chceš jít tu nahoru? hned to? Chceš jít hned tu? Jo, to až tak, jo? no, nevím, Dobré, přemýšlím. tak jo, tam předu, mi to fuk, jo. Ok. Já to hodím po vlně. No to sice daleko, ale Ale za to horší cesta, ne? za to tam bude víc lidí, přesně. Já hrozně, ale... Ahoj, já jsem v zóně. Jo, to tež... Past, vole, ty vlnky tady, ty vole. A já si možná doletím, no, já jsem to tak výzvech. No protože já potřebuji ty vole, to je, kolik to je, vole, prostě třeba 4,5 metru na 3, potřebuji pergolu jako fakt velkou. To je dost, no. No a potom bych ještě jako ideálně bych potřeboval, vole, prostě otvírací střechu jako kdyby u toho, u plotu, kvůli krbu píče, vole, kvůli grillu venkovnímu. Teď bych potřeboval, vole, ideálně, vole, prostě, aby tam byly kolejnice, vole, aby to dalo jezdit, aby to šlo jako zavírat, udělat z toho zimní zahradu v zimě. Potřebuji tam, vole, udělat, vole, místo, vole, na kabely, vole, prostě, aby tam bylo, vole, to je jako vysněný, vole, podle mě jako realita se tam potom nepotká, vole, když na to nebudu mít, jo. Ale prostě stahovací plátno, prostě abych tam mohl dát outdoorový projektor, outdoorový prostě repráky, vyhřívání prostě na zimu ten prostě ten infra, tak abych to měl takový jako prostě takový multifunkční, no, prostě aby se tam dalo
třeba sedět vyšší v zimě nebo na podzim, jako, ale prostě tady docela fučí, tak... Jo. Jsi Kurva, u toho? kroky. U sudu jsem. Tak bouchej, já už jdu. Nejsiš u sudu, teď jsi u sudu. Jo, jako, byl jsem ve vzduchu. Měl jsem tam kroky nad sebou, jak jsem letěl, jo, takže bacha. Ať nás tady někdo zelená pistolka nepřekvapí. Já jsem nechal tady modrou assaultku a modrý jump. Tam, modrý jump, vole, to se taky vole, Jo, tu jsem borec. tak já si přijdu, no. Ty už bojuješ nebo co? No, střílím po něm, no. Jen tak poškádlit. Taková víra uložená, ale protože mi píče uložená, co to pičový. Kurva, co nade? Děláš toho borce? No to jsem zabil, ale ten druhý tu někde běhá. Ale modrá Uzi? Dobrý. Mám zelenou pistol, to má lepší zvuk. Jo, tak to si. Za vodou. To byl Krištof, Jenom ne na- vždycky, vole, prostě pičovo, tam má lepší zvuk, ty vole. Já tenhle tam žádný jako rozdíl se jako neslyším, ale tak jako... Třeba to tak fakt jako bylo, ale já jsem to tam neslyšel. Kroky? Kurva, dvoje. Aha, už tady jsou, vole. Protože se za mě nachystali, ale zase ze dvou stran, vole, jeden je tady za komínem. Ty jsou nahoře, že? Na tom. Jeden je za komínem a druhý byl tady se mnou dole. Aha, já vidím nahoře kroky právě, a tebe vidím, že si... Tady za komínem No, jo, já jsem dole pod něma právě. jsou nějaký různý. Pičo, vole, Takže poču! On se připlazil, vole, aby mě sejmul, vole, zmrd jeden, vole. Miro, vole, sorry, zůstal Jsem tu tam pod sám, tebou, vole. jo, já jsem tu pod tebou, co No, dobu? jeden je mrtvý, vole, ty ho bude zvedat teďka, vole, ale já nic nemám, ty vole. Jo, já jsem tady pod tebou furt schovaný, protože já nemám nic na lítání. Takže jsem tu za tím pařezem, jak se to... A ty to zabil dole, ne? On je asi nahoře, že? Já jsem jednoho noknul, přišel jeho Jo, kámoš, vole, prostě, dávaj si tady mrák, no. no. A musel jsem, vole, zdrhnout, jako, sorry, prostě, vole, zůstali mi... Jo, v klidu, já jsem 7%. to těž tak. Já letím za tebou tím jumpem. Jako, vole, na mě se někdo hnusně podívá, vole, jsem mrtvý, vole. Já mám sud, jestli chceš. Ale dobrý, šetří. Když potřebuji najít lékárnu, jako. Já jsem měl 2 štíty, tak ty jsem sežral. No, spíš přemýšlím, No. kam půjdeme, jako. Tak pojď, No, tak, odsaď je to docela blbý, vole, jo. pojď do Bumpy, tam nakoupíme. Mhm. Trošku bojím, že jsem tu jako cíl, víš, že... Ty nemáš nic na lítání, viď? Ne, koule jsem našel, ale... No právě, jo. Já jsem přímo pod nima, já jsem tě viděl, že tam jsi, ale... Já jsem jako myška. Já jsem v podstatě měl, no, ale... Jsem něčím došel, jak se tam vrátím, ale... Jeden byl dole a druhý byl v bílejch, jako, tak to je prostě... Mhm. Velký štíty. Vem. Tady nakupovat.
Kurva, tu není jetpack. Tak můžeme ještě někam pojít, no. Dožeru se. Ty štíty jsem tu hodil, kdybys chtěl, kdybys kupoval. Jaký šity jsi hodil, kde? Tu jsem je hodil. Aha, tak já je vezmu, jestli nechceš. Jo, ne, vem klidně. A tu je ještě jeden sud. Já si Já mám vezmu teďka, asi tu, já mám 2 sudy teďka. To je dobrý. Z tohoto litránek, ale... Kurva, že mu chce ani zas. Tady jsou Musíme rychle vyklepat. velký šity, ale jaká lekvarna. Ne, já jsem to zahodil. Žral jsem se. Si vole. Kroky? Už mi dostal. Někde nade mnou, vole, ten smrt. Jsem utek do baráku na proti, ale... A už jsem se mrtvej, vole, kurva, vole, skoro, vole. Jo, vidím ho, no. Jeden dole. Jsi dobrý, vole, jsem skoro mrtvej. Ale bude zvedat, víš? Mám jít za tebou někam? No, jestli chceš. Kam se utek? No, jsem. Ale budu se zase vrátit, protože zóna. Já se ti můžu podívat, jestli tady ten jetpack aspoň. Podívej, já hlavně nemám náboje, víš, tak abych se pouštěl do žádných větších akcí, takže... A je teďka ten, jo? Je... Jak se to Zlato, jmenuje? vím. Rift, no. Ne Rift, vole, to druhý. Ne, sud, vole. Nějaké zlato poberu, ale potřebuji spíš náboje, já mám 32 salutky, Tak ty ty si vole, tady a... nakoupíš, tady si nakoupíš, Jo, ale jo, já ti jo. ještě něco dám aj. 14 brokáda a 32 salutka, jsem úplně jako žebrak. Tady máš 92 salutky. Blokádu tím nějakou najdu ještě. Je, tady jsou náboje, ne? 2 salutky. Kurva! Jo, dobré, už mám dost. Ještě ty jsi mi hodil? Jo, ale ty mě nechceš vlastně mít. Ne, to byla modrá pistolka. Mám. Jo, připadám si takový, vole, furt v uprku, kurva, vole. Jo, no. A ještě ty nemáš ten jetpack, vole, to je taky na piču, vole. Je, no. Kurva, sudy. Já vím. Ještě ti hodím nějaký... Bacha! Borci s lokonou. Vidím ho tam. Jsou to ti, co jsme vykostili. A bacha, Dostal zase. zezadu se nám To jsem já. Medailon? To asi Aha. těžko, vole. Kroky nade mnou. No, to je ten medailon, kurva, vole, to říkám, vole. Aha. To je pěkně v piči, vole, tohle, vole. Já to oběhnu, zkusím. A už...
Zkus doběhnout do té zóny, já jsem pomaličku utek do zóny. Přes kouli. Kurva, zase pičo lokona, vole, do prdele, vole, to se nedá tohle, fakt. Jsem tu v přáčku. Ne, to se nedá, vole, to se prostě nedá. Se zkusím k tobě, vole, přikutálet, no. Jako já to tam můžu riskovat? Už vidím, že jdu za tebou. Jdou za mnou, nebo ne? Jestli jdou za mnou, Jo, jdou. Až je tady jde něco zleva, ty vole. Tu jsou dva nahoře ještě vedle mě, ty vole. Já jsem u tebe. Třeba se budou mít líp spolu, víš? To je fakt na piču, ty vole, já jsem dostal... Někdo jde? Bacha! Mhm. Je dole. Druhý. Blázínek. Hele, jetpack přinesl. A je tu lékárna, kdybys chtěl dát. Dobrý, Já mám i sudy ti můžu dát. dobrý. Tam jsou borci. Bacha! Co to kurva je? No, objevování. Já mizíme, jestli můžeme někam zmizet, tak zmizíme. OK, dobré, tak jo. Pičo, zase vole ten lokon, ty vole. Ty pičo, jsem dostal zas? Pojď někam dozadu úplně, vole, jestli to zvládneš, vole, co nejdál, vole. Nevím, já dostávám bídu. Musím na zem asi. Že jsem si dožrat. Já mám, vole, 8%, jo? Celou tu dobu ze vzduchu mě kulil, ty vole, trefoval. No to je ta lokona skurvená, vole, prostě. A mi nepřišlo, že by byl označený, mi to přišlo prostě, že se fakt jako trefoval, ty vole. Protože tady, vole, prostě máme tady hromadu cheaterů. Oh. Jako nevypadá dneska na vítězství, ty vole, to by se museli utrpět, to vítězství. Asi Jako, jo, no. vole, to totální peklo, jako, vole, s těma. Jsou tady sudy, jo, to se Já jsem dobrý, já jsem se dožral. Já jsem 8%, víš, že jsem Ne, v pohodě. musel stejně celé, víš, dožrat, takže. Za chvilku je tady máme, vole, nějaké zase přiletí, vole, prostě autobusem, ty vole. Ale 7 lidí, jo? 4 party. Tam vzdechli nějaké korunky, 6 lidí, 4 party. 6 lidí, 4 party, tak to není tak, vole, beznadějný ještě. Není, no. Teď vykostili právě ty dvě korunky tam. Tak kam to potom ale vezmem, ty vole? Co je kopec, vole? 5 lidí, 3 party. Tohle je kopec? Tohle je kopec, to je daleko Ale ještě. tam je mrak. Tam jsou borci. Já vím, ale vole, kam půjdem, vole? Tam se mídli. Tak už jsou jenom 4. Poslední parta. Kam půjdem? Je mi to fuk. No. Musíme jít do té zóny, ale no. No. Já to co řeším teďka teď celou dobu. A tím kopcem vlevo už se nedostaneme, že? Nedostaneme. Ten kopec je právě bohužel ještě, vole, to, no. Tak jdem pěšky, no. A tady byli ti borci, jo? To byl ten mrak, tak bacha, to. Tak já nevím, kam chceš někde. jít, tak proto se ptám. Už nemáme kam, musíme stejně do toho, do zóny. No, můžeme přiletět úplně dozadu, jako, ale nevím, jestli to je k ničemu. Ale tady je mrak, máš ještě místo? Jo, Za kofrem, ještě to přijde ta zóna.
Už jsou tady. Jsme s dronou, Miro. Jo. Pojď tady naproti. Do píče, skurvené! Víš, co mi zastavilo? Ten padak, skurvený, vole. Tam byl ten slunečník, ty vole. Já jsem se přes ten slunečník nemohl dostat, vole. Dostal jsem na kulíno, vole. Jsem tu v křaku, ale mrtvej skoro, takže... Píčo mi jebne z toho, vole, jetpacku skurveného. Ty vole, tak to jsme hodně na knap. Nemáš moc času, jo? Budu muset někam, vole, poletět, vole, nebo se po cestě dožídej. Už utíkaj. Kroky. Dobrý, přilákal jsem je na sebe. Kurva, tak to nedám, vole, do prdele, to jsem ale posral, ty vole. Aj, dneska furt, Já to jednou jsem měl, ty vole.